Je to nesmírný nápor na psychiku. Jste blízko jak svině, vole. Majka jako sedí, jo? To je lepší pro nás, horší pro doma. Tady. Vícek. Jako první Michal Tejra, kapitán Stingers. A dává 1-0. Já jsem se sedl, ale nepomáhali. Jo, jo, taky. Dobře, Míco. Kuč! Nevadí. Nevadí. Pavel Pastucha, golman, vzal na sebe těžké pole toho prvního střelce, protože to je nesmírně důležité, aby ten první střelec dal důvěru mančaftu. A oba dva to dokázali, je to 1-1 po první sérii. Já jsem tam spocený jako čím. No na prdil, pojď, no tam je taky spoceno. Jo! Golman celkem vystihl směr, ale bylo mu to málo platné, protože ta náta byla kopnutá 100% a tím pádem Stingers jdou ve druhé sérii do vedení 2-1, ale to nic neznamená, protože Horácké má možnost to dorovnat. Pojedeme, no. Zase odpověděl. Exekutoři topotových kopů se nemýlí a střílí naprosto přesně. Golmani zatím příliš neměli možnost vyniknout. Neboj se. Chlapí v sobě, chlapí v sobě. Tady to jim nedám na mrkvě. Chlapí v sobě. Jo! Jo! Stingers, opravdu štěstí. Zvor Fogada proměňuje pátou penáltu v pořadí a ve třetí sérii vedou Stingers 3-2. Ale Horácké má opět možnost dorovnat. Naprosto přesně kopnutá penálta. Na druhou stranu bylo asi dobré, že se rozhodl k takové věci, protože je potřeba někdy udělat rozhodnutí. Nicméně penálta byla kopnutá přesně do první pohybu. 3-3 po třetí sérii. Ježíš už. Jo! A Fučík, student 4. B, se nemýlí a posouvá Stingers do vedení 4-3. Ještě zprostý slov, pánové. Jo! Jo! Dominik Kotala v tuto chvíli udělal to, na co čekal celé Stingers. Po čtvrté sérii je stav 4-3 pro Stingers. Ještě jednou, po čtvrté sérii je stav 4-3 pro Stingers. Zdeněk Sůl tentokrát penaltu nedal, ale je důležité zdůraznit, že už jednou penaltu, velmi důležitou penaltu na tomto turnaji dal, takže myslím, že manžel by rozhodně měl být tohle v potaz. Jo! Stingers se stává vítězem 10. turnaje. A celé Brno, celá Česká republika stává vítězem pro 10. A vítězem se tady starý Stingers, což jsou z části studenti Biskupského gymnázia a z části hosté, takže podplacený. V podstatě slaví triumf, protože jsou tam, jak se tak dívám, tři studenti z Bigy, Dominik Kotala, Václav Fučík a Michal Tejral. Čekáš, že odsud tyče, už to finále je tam, je to doma, mami, je to doma. A dobrý, kolega se vyklapu až teď, vole. Čili mi fotíme v dresech, pohádím potom. Jo! Konečně!